Já vám přeji krásný den u dnešního živého vysílání, kterému jsem dala název 5 myšlenek, jak se cítit lépe. Já počkám, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje, že mě dobře vidíte, že mě slyšíte, a hned poté bych začala s tímto tématem, které nebylo plánované, nebylo avizované, napadlo mě před chvílí, takže pevně věřím, že vás to zaujme a že třeba právě v těch následujících minutách najdete tu vaši dávku inspirace, která vám pomůže jít s větší energií dál. Takže ještě jednou, dnešní vysílání bude na téma 5 myšlenek, jak se cítit lépe. Víte, já často vidím kolem sebe dva typy lidí. My všichni jako bytosti chybujeme, děláme spoustu chyb. Každý den musíme dělat volby. Každý den musíme dělat rozhodnutí. Některé vnímáme jako dobré, některé vnímáme jako špatné. Ale ty dva typy lidí, které já vnímám, které jsou prostě zásadní, jsou o tom, jak my s těmi našimi chybami umíme potom naložit. Ta první skupina lidí, to jsou zlomení, smutní lidé, kteří pochybují sami o sobě a dokážou si třeba jedno svoje pochybení, které vedlo ke konci vztahu nebo k nějaké katastrofě v jejich životě, ke konci práce, ke konci přátelského vztahu, k rozvodu a tak dále a tak dále. Neustále vyčítat, dovedou se tím obviňovat, trýznit, trápit, stahovat se pod hladinu a nedokážou jít dál. Je to, jako by se zaciklili v nějaké tmě a sahali kolem sebe rukama a nemohli najít východ. Ta druhá skupina lidí, to jsou lidi, kteří taky dělají chyby. A dělají jich možná víc než ti lidé v té první skupině. Taky dělají z jejich pohledu chyby fatální, přijdou o nějaký vztah, o nějakou práci, o nějakého kamaráda nebo kamarádku nějakým neuváženým krokem, který udělají a tak dále a tak dále. Ale tito lidé k chybám přistupují úplně jinak. To znamená, berou je jako věc, která je má obohatit. To znamená, že i když jsou v té krizové situaci, i když cítí, že tu chybu udělali, i když vědí, že jim ta chyba vlastně dala nějaký důsledky, který se jim nelíbí, tak ale přesně tak stejně vědí, že v budoucnu ve stejné situaci se zachovají lépe, že mají tu zkušenost, že z toho vlastně mají tuhle tu hodnotu a že příště už například si budou víc vážit vztahu nebo si budou víc vážit zdraví, pokud třeba udělají nějakou blbost a nastydnou, klasický případ, když třeba nám říkají jako dětem rodičáci, dáváme pozor na ledviny a ono bylo moderní, že jo, sedět na těch zítkách. My jsme seděli s holým zadkem nebo jako jenom v nějakých kraťasech a tak dále a tak dále. Pak jsme onemocněli. Zkrátka, každá ta chyba, která vám něco veme, ať už nemoc, konec vztahu, vyhazov z práce, že přijdete o peníze, protože jste někomu věřili a tak dále a tak dále, má pro vás neskutečný význam do budoucna a je opravdu na vás, jakou cestu si vyberete. Buď si vyberete cestu světla, to znamená, že se z toho poučíte a každý další, v každé další situaci, která bude podobná té, kterou jste zažili, se zachováte mnohem lépe. A tím pádem to bude pak přínosnější pro váš život, ale i pro život všech lidí kolem vás. A nebo si vyberete světlo pozici tmy, kdy budete stát na místě, budete mít zavřený oči a budete se zuby nechty držet ty negativní emoce a pořád a neustále budou na vaší hlavu, z vašich úst, z vašich myšlenek proudit negativní myšlenky ve sprše. To znamená, neustále se budete sprchovat obviňováním, ponižováním, budete si nadávat, že jste něco řekli, že jste něco neřekli, že jste na někoho byli hrubí, že jste někomu vůbec nic neřekli a proto je teď třeba s někým jiným, že jste se víc nesnažili,
Vždyť ten partner mě podved jenom třikrát. Ježišmarja, kdybych se snažila místo toho, že se mu zbalila tašky, mohl tu ještě bejt. A tak dále a tak dále. Tyhle všechny absurdity, které se vám honí v hlavě, svědčí o jediném. O tom, že vaše myšlení není prospěšný a že máte tendence kašlat na úroveň svojí sebelásky a snažíte se svoji integritu potvrdit podle vnějších vlivů, podle toho, co se děje kolem vás. A to nikdy dlouhodobě nefunguje. Já mám dneska pro vás takových 5 myšlenek, aby vám bylo lépe, pokud o to stojíte. Takže první myšlenka je, nechtějte mít život lepší, než mají ti ostatní lidé kolem vás, ale chtějte takový život, který naplní právě vás. To je strašně důležitý, protože my velmi často poměřujeme náš život s lidmi, kteří jsou kolem nás. My se porovnáváme, my přemýšlíme, kdo co v jakém věku měl, kdo co v jakém věku vystudoval, kdo už měl děti, kdo je ještě neměl, co bylo lepší. Porovnáváme, hledáme, zkoumáme, odsuzujeme. Zastavte to a popřemýšlejte o tom, jaký život chcete mít opravdu vy, protože to, co naplňuje vás, to, co je to, za čím vy míříte a to, co vás učiní šťastnými, to vůbec nemusí být to, co má dalších 20 lidí, které vy sledujete. Pokud se chcete na té cestě k tomu vašemu osobnímu úspěchu podporovat, tak se porovnávejte vždycky jenom se svojí včerejší verzí. Tam je to fair play. Tam můžete přemýšlet o tom, kolik kroků jste udělali za ten den, kolik kroků jste udělali za ten týden, jak vy sami na té svojí cestě se lepšíte. Druhá myšlenka, která je důležitá, pokud se chcete cítit lépe, je příležitost, je vždycky cesta ven. Víte, my velmi často rezignujeme na příležitosti. Kolem nás se neustále každý den rojí příležitosti. Někdy je nechceme vidět, někdy je opravdu nevidíme, protože naše koncentrace, místo aby koukala dopředu a k tomu, co by nám nějakým způsobem mohlo pomoct, tak spíš ta koncentrace se rozmělní a my sbíráme jak informační nějaký kanál všechny informace z toho vnějšku, které vůbec nepotřebujeme. Na to se vykašlete a začněte zkoumat příležitosti, které vám chodí do života. Oni se vám ze začátku nemusí líbit, protože za tím slovem příležitost, pozor, je velmi často schován problém, potíž nebo nějaká komplikace. Takže přesně to, kdyby si říkáte, Ježišmarja, proč se mi zase stalo tohle, přesně to je ta chvíle, kdy vám do života jde příležitost. Vždycky, když musíte čelit nějakému problému nebo nějaké komplikaci, která se vám vůbec nelíbí, tak máte obrovskou příležitost se posunout dál, protože každá překážka, kterou překonáte, ke který se postavíte čelem, vám otevře dveře do další dimenze. Čím víc těch překážek překonáte a jakým způsobem se k ním postavíte, to určuje vaši budoucnost. To určuje to, co vám do toho života půjde dál. Takže pokud pod slovem příležitost čekáte jackpot ve sportce nebo že potkáte zítra partnera snů, tak jste vedle. Největší příležitosti jsou tam, kde my většinou se chytáme za hlavu a je to něco, co primárně nechcem, něco, co se nám nelíbí. Takže až se vám něco takového stane, zastavte se, zkuste otočit úhel pohledu a říci, tohle je příležitost, abych se já posunula dál, nebo abych se já posunul dál a vyřešte to. A čím dřív to uděláte, tím dřív z toho budete mít další zkušenost a tím víc budete neustále zdrojem po postrkování dopředu. Čtvrtá myšlenka, o které bych dneska chtěla mluvit, je nikdy k sobě nezačínejte mluvit negativně. Každý den, a děje se to skoro všem lidem, které já znám, a pevně věřím, že se to velmi brzy dít přestane, protože právě o to se snažím. A vidím to kolem sebe každý den. Lidi na sebe mluví negativní samomluvou.
Přemýšlejí, co zkazili, co zkazí, co neudělali, co už nezvládnou, co se jim nepovede, co propásli a tak dále a tak dále. Každý člověk takhle na sebe v nějaké životní etapě mluví. Přitom stačí, abyste to otočili a místo negativní samomluvy začali sami sobě pokládat úplně jiné otázky. Ptejte se, za co se můžete ocenit? Co už máte? Za co můžete být vděční? Na co můžete být hrdí? Ptejte se, co se vám povedlo? A přemýšlejte o tom, že právě z toho, co máte, můžete postavit něco lepšího, pokud se budete zaobírat tím lepším. Pokud se budete zaobírat troskama, což jsou negativní myšlenky, tak nemůžete postavit palác. A ten tím palácem myslím prostě vnitřní klid a vaše prospěšné nastavení mysli. Takže kdykoliv na vás zaútočí negativní myšlenky, stopněte je a napřed si položte alespoň ty 4 základní otázky. Na co můžete být hrdí, co už máte, za co můžete být vděční, za co se můžete ocenit a co se vám povedlo. A pokud to dokážete, tak když si začnete v duchu odpovídat na tyto 4 otázky, tak většinou se na ty negativní myšlenky už nedostane. Další myšlenka, o které bych dneska chtěla mluvit, je spíš taková napřed vaše odpověď na moji otázku. Hledáte energii? Potřebujete energii? Jestli teď odpovídáte, že ano, tak se přestaňte zaobírat vším tím, co nemůžete ovlivnit. Takhle je to jednoduchý. Pokud chcete jednoduchou odpověď, kde vzít energii, kde vzít koncentraci na to, co chcete dělat, tak se přestaňte zaobírat tím, co nemůžete ovlivnit. Zamyslete se nad tím, kolik myšlenek a času dáváte tomu, co stejně neovlivníte. Co zkrátka neovlivníte. A vy o tom neustále přemýšlíte, přemítáte, s někým to probíráte. Ve chvíli, kdy se na to vykašlete, tak máte vyhráno, uvolní se neskutečné množství energie a hlavně spolu s ní k vám přijde neskutečné množství volného času, který můžete věnovat plně a úplně tomu, po čem doopravdy toužíte. A poslední myšlenka, o které bych dneska chtěla mluvit, je otočte váš úhel pohledu na strach. Víte, strach nás většinou zaplaví a totálně nás paralyzuje. A většinou vám říká, co nedokážete. Co nedokážete, co pokazíte. Ale když pootočíte ten úhel pohledu a místo otázky já to nedokážu nebo co nedokážu, na kterou vám okamžitě vaše podvědomí odpoví desítkami odpovědí, si řekněte, co jsem ještě nedokázala, tak máte v jednom slovu obrovský rozdíl. A pamatujte si, že 95% strachu, který máme, se nikdy nenaplní, a těch zbývajících 5% se většinou naplní z 10%. Je to až absurdní, jak dokážeme být paralyzováni něčím, co se nikdy nestane. Takže pokud máte něco, z čeho máte obavy, udělejte 2 věci. Přestaňte si říkat, že to nedokážete, řekněte si jenom, že jsme to ještě nedokázali, že jste to ještě nedokázali a udělejte první krok k tomu, čeho se nejvíc bojíte. A až ho uděláte, tak budu ráda, když mi dáte nějakou zpětnou vazbu, protože tak, jak teď posloucháte a pokud to uděláte, tak zjistíte, že ten strach se ani v nejmenším nenaplnil. A já sama jsem s tím bojovala před několika lety poměrně aktivně, kdy jsem pořád měla neustále pocit, že mám z něčeho strach. Čím víc jsem ten strach měla, tím víc jsem to v sobě živila, tím víc myšlenek jsem tomu dala, tím víc negativní energie jsem vytvořila a už jel ten neprospěšný kolotoč. A ve chvíli, kdy jsem se na to vykašlala, prostě jsem v uvozovkách do té vody skočila, tak jsem zjistila, že se vlastně z toho strachu nenaplnilo nic. A víte co? I kdyby se z něj naplnilo byť jen něco, tak to pořád je větší úleva, než žít v
tom strachu, jak když jste svázáni nějakými neviditelnými provazy a nemůžete udělat krok ani dopředu, ani dozadu, ani do strany, jenom stojíte. Protože stojatá voda se vždycky zkazí. A stejně tak byste si tímhle postojem mohli poměrně solidně a aktivně kazit váš další život. Takže já vám přeju, abyste ten strach překonali. Pevně věřím, že dnešní vysílání pro vás má přínos. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, chcete-li, z čeho máte strach vy, anebo jaký ten bod, o kterém jsem dneska mluvila, vám nejvíc činí problém. To znamená, jestli se porovnáváte s druhými, nebo jestli se neustále dotujete negativními myšlenkami, nebo jestli žijete v zajetí strachu, nebo jestli hledáte, jaký život mají lidi kolem vás, místo abyste hledali, co učiní šťastnými vás, a tak dále, a tak dále. Budu ráda za vaše zpětné vazby, na všechny vám odpovím a budu se na vás moc těšit v uzavřené skupině Detoxikuj život, kde proběhne živé vysílání na téma, co dělat v době koronavirové. Já jsem už o koronaviru vůbec nechtěla mluvit, ale je to téma, které jste si vyžádali, je to téma, o které si píšete ve skupině, je to téma, o které mi píšete na Messenger a já se zkusím k tomu tématu postavit úplně jinak. Takže pevně věřím, že vás to vysílání zaujme, bude zítra v uzavřené skupině Detoxikuj život, hodinu vám upřesním ještě dneska ve skupině, ještě ji nevím. A budu se na vás moc těšit a samozřejmě tamto vysílání zůstane i v záznamu. Takže pokud se i na toto vysílání budete dívat ze záznamu na platformě YouTube nebo později tady na stránce Detoxikuj život, tak v uzavřené skupině Detoxikuj život najdete ten záznam toho zítřejšího vysílání. Děkuju, že jste přišli, děkuju, že jste tady se mnou vydrželi až do konce. A pevně věřím, že budeme dál prospěšně kolektivně sdílet energii, která má smysl. Mějte se krásně.